Kolik dnů za sebou Vojta skákal přes švihadlo, abychom za ním dojeli? Jednoho dne nás začal označovat jeden mladý kluk, který říkal, budu skákat tak dlouho, dokud se ke mně nepřidá švihy. Z začátku jsme tomu nepřikládali moc velkou váhu, ale když nás u jeho příspěvku označovalo víc a víc lidí a dokonce nám švihenčer Robin poslal tohle video. Borci, ty vole, jak hodlo ještě budete trápit, ty vole, si děláte srandu, ne už za ním jeďte, ty vole! Tak jsme nad tím začali uvažovat. A pak jsme zjistili, že má Vojta v dubnu nárosky. A to byl pro nás zlom, když jsme si řekli, že za ním zajedeme. A tak se taky stalo. Vojta během své cesty namotivoval spoustu svých kamarádů a s nimi jsme si zaskákali tuhle parádní sestavu. Za jeho vůli a disciplínu jsme mu dovezli ojedinělé zlaté švihadlo, které má jen pár vyvolených šviháků. Seš borec, kámo. Hey, hey, hey!